Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Čau všichni, tady Gal, kam ze studia Free Time Gamers, nebo 3TG. A dneska tady máme další speciální video. V podstatě už asi víte, o co se jedná, že ano. Protože se vám moje minulé video z hry 4 lístek, z CDRM 17, tak líbilo, které vyšlo asi tak před měsícem. Bylo to celkem hodně zhlédnutí na moje poměry a měli tam i nějaké lajky. Tak jsem to bral jako, že se vám to líbilo a že byste možná chtěli i další. Tak jsem si řekl, proč ne, že ano, tak dneska si zahrajeme tady tuhletu hru. To CDRM 18 nebo další 4 lístek. V podstatě myslím, že to je všechno, co o té hře potřebujete vědět. Zase jako to předtím, myslím, že jsem to neřekl nakonec v tom minulém videu, ale vyrábilo to Bohemia Interactive, které dneska vyrábí DayZ a Armu a tak dále. Takže to mi přijde celkem zajímavé a myslím, že jsem to zapomněl říct v tom minulém videu. Teda já jsem ho natažil asi tak na 10krát, takže v jedné z těch verzí jsem to určitě zapomněl říct. Dobrá, já myslím, že to nebudeme prodlužovat a vrhneme se do toho. Tak jsme zase ve hře, jak vidíte, menu vypadá zase stejně jako ve všech 4 lístcích. S tím, že tady je to trošku jinak, že tady se nám rovnou ukazují ty minihry, které máme v jednotlivých sekcích, řekněme. Což je to celkem změna oproti tomu předchozímu té 17. Ještě se chci trošičku omluvit za to, že já to musím hrát z toho CDčka, protože to je jedno, je to dlouhý příběh, prostě to furt nešlo. Takže občas se bude to CDčko v té mechanice točit a bude to dělat takový nepříjemný zvuk. Jo, bude to takové vzz. Takže za to chci si omluvit, ale fakt to jinak nejde. Zkoušel jsem to bez toho, aby to mělo nějak jinak, ale prostě to nefungovala ta hra. Vždycky se mi to skalo a padalo mi to a tak. Tohle to je nejlepší, jak to dokážu udělat. Já se pokusím se toho zvuku otravného nějak zbavit potom v editu, ale nic vám nemůžu bohužel slíbit. Tak jo, tak se do toho teda vrhneme a jdeme na příběh. Tak samozřejmě tady máme zase v té knížce nějaké dvě další angličtiny, ale samozřejmě nějak nejdůležitější 4 lístek. Tak, jsme tady, v podstatě teď, jak vidíte, tak hrajeme za Fifinku, což je taky trošku změna oproti tomu předchozímu, teď hrajeme v podstatě skoro za všechny, kromě Pindi, a předtím jsme hráli jenom za Pindu. Už jsem, jenom samozřejmě, už jsem tuhle tu hru dneska hrál, abych je testoval, jestli bude fungovat. Takže samozřejmě vím, co se tady má dělat, už jsem to hrál dávno, několikrát, takže nejdřív si musíme tady sebrat trávu. Je ostrá, pozor, ať se nepořežu. Jo, je ostrá. Dobré, vezmeme si i tady tu druhou trávu, protože ji budeme v budoucnu potřebovat. No, to hned zjistíš, Fifinko, k čemu se ti bude hodit. No, pak můžeme pokračit na další, pokračovat na další scénu, řekněme.
Motýlice. Prosím, pomozte mi. Je, motýl, jak se jmenuješ? Jsem slečna Lucie. Prosím, můžete něco udělat? Za chvíli přijde zlý pavouk a... Ver se neboj, něco vymyslíme. Děkuji moc. Počkej chviličku, za chvíli si volna. Tak, teď je právě ta fáze, kdy to začalo zvučit, ta mechanika, tak snad to není až tak špatné. Každopádně, tak tady máme motýla a samozřejmě tady si můžeme vzít kousek pavučiny. Je lepkavá, vezmu si ji. A s pomocí pavučiny a ostré trávy. A máme nůžky. Děláme nůžky. Zachránit Lucku, teď bude jednoduché. Super, že ano. Tak vezmeme si nůžky a Lucko, pěkný odstřihnout. Dej pozor, ať tě nestřihnu. Za chvíli budeš volná. Už se nemohu dočkat. Tak, a je to. Ani to nemohlo. Se mám tak Fifinku odnesl pavouk Bůhlíka. Já vím, paní Bonese, pomůžu vám. Za pavučinou vede stezka přímo k Vévé průvě a za ní je pavoukův hrad. Nikdo se ale odtud nedostane živý. Neboj, už jednou jsme překazili pavoukovy plány. A povede se nám to zase. Děkujeme ti za radu, Lucko. Nemáte zač. A hodně štěstí. Jdu to proskoumat. Nikam nechoďte. Já tady nebudu jen tak čekat, tu zachránit Pipinku. Tak, můžeme zase hrát, tentokrát dokonce za Mišpulína. A jenom bych chtěl tak podotknout, že jsem si toho všiml, že jestli jste si toho všimli, tak ten motýl se představil jako slečna Lucie, takže evidentně chtěl, aby jí oslovovali slečno Lucie a evidentně jí na to všichni kašlou, protože jí všichni říkají Lucko. Tak, každopádně musíme se dostat tady. Tady nemůžu na nic moc kliknout, až na tady samozřejmě tohleto velké stéblo. Tak řekni nám tomu něco, když půjde. Kdyby se nám podařilo přelomit tohle stéblo, dostali bychom se na druhou stranu propast. Takže musíme zničit tohleto velké stéblo, ale ono je moc velké na to, aby jsme ho zlomili. Tak na to zkusíme trošku fyziky. Pokud by se nám podařilo dostat tam uprosití, slunce už udělá zbytek práce. Trochu s tím zatřesu a tam to spadne. Povedlo se, ale nic se neděje. Tak to už to mám. Ten klient brání slunečních paprsků. Dostat se, je tak se rozsílí. Tak jo, tak naštěstí máme jednoho létajícího kamaráda, takže myslím, že se nám to povede vyřešit. Kam zmizeli ostatní? Snad si nemyslí, že najdou cestu rychleji než já. Tak jo, zkusíme se zeptat tady motýlice Lucie. Lucko, myslíš, že bys nám mohla pomoci? Co potřebuješ, Mišpolíne? Potřeboval bych odklonit velký květ před propastí.
To není žádný problém. Doletím tam. Kvalitní zvukové efekty, že ano? Tak, hrajeme za bobíka, no to je paráda. Předpokládám, že se zase musíme dostat tam. Musíme překročit potok. No, to teda. Samozřejmě já vím, jak se to dělá, takže tady máme kámen. To teda je. Tak zkusíme se vzít ten druhý. Dva kameny neunesu. Smůla. Tak, hodíme kámen do potoku. A budeme se koukat, jak ho voda odnese. Moc daleko jsem se zatím nedostal. To teda ne. Tak si máme ten druhý kámen. Jenom je taky zajímavé, že ten pavoukův hrad vypadá jako hrad z písku ze hlíny. Že? Pavouci jsou evidentně velice kreativní. Já jsem taky nikdy nevěděl, že pavouci si staví hrady. Tak, vezmeme si ten kámen zase. Tak, a teď nemůžu ani dát, ani zpátky. Co s tím? No, jednoduše ten kámen hodíme sem. Ne, já jsem to neklikl, sakra. Voda by mě odnesla daleko od tu. Jo, klikni na ten kámen, hodně. Voda! Jak může tam? Ne? To nejde. Tak ne. Tak to nejde. Kde pak? Nejde to. Opravdu to nešlo se tam dostat, no. Nejde to. Vážně to nejde. Tak. Hrajeme zase za Mišpulína, takže se můžeme zajít k tomu našemu stéblu trávy. Tak, můžeme trošku upravit kapku. Kapka leží trochu mimo. Opravím. A je to hotovo. Optická čočka je připravena. Cesta je volná. Rychle do hradu. Musím tam najít ty film. Ahoj. Bobíku. Fifinko, konečně jsem tě našel, Pinjo. Už jsem začínala mít strach. Řekl ten Pindě, já tu melu hovadiny, nebo se mi to jenom zdálo? Fifinko, už tě jdu zachráň, Pinjo. Bobíku, ty tu seš taky. Už jsme chtěli, čekáme jenom na tebe. Opravdu. Ale jak je dostaneme z těch pavouči? Teď nebude vtipné. Jak tak? Nechte mě přemýšlet. Ano. Mišpulíne! Neruši, provádím výpočty. Mišpulíne, nepomohly by ti v těch výpočtech nůžky, co jsem tady někde upustila? Kde pak s nůžkami na výpočty? Mišpulíne, prober se, nůžky! V
Sestřihni pavučinu. Tak. Hele, tady jsou. Máme nůžky, můžeme osvobodit Fifinku. Teď jo, vědětně ne. Smůla. Ne, ne, sakra, jsem zase nevzal. Tak. Ještě Pindu, a musím si to udělat najednou, ale evidentně ne. Daruji ti volnost, králíku. Stačilo. Všeho moc škodí. A ty si myslím. Ale stejně to bylo zábavné. Děkujeme ti, Myšpulíne. A já teď udělám slavnostní večeři. Všem nám v trávě určitě vyhládlo. Hurá! Jo, mám zlatou medaili. Juhu. Tak, dobrá. Teď bych vám ještě ukázal nějaké ty menší minihry. To jsem se pokoušel už v tom minulém videu, ale nějak moc nevyšlo. Takže, já bych začal tady ve skříni. Ukážu vám jenom některé, nebudu vám ukazovat všechny, protože to je zbytečné, to bylo až na moc dlouho. A malovánky nechci, dáme si puzzle. Tak, to je celkem zajímavé puzzle, které jsou v téhleté hře celkem norma běžné. Tak tady jo, tady taky ne, jo tady. V podstatě máte takovéhleto obrázky a musíte napasovat do těchto čtverečků, které se v podstatě mění a ty obrázky se jakoby rozšiřují. To je podle mě hodně zajímavé, vždycky se mi tohoto líbilo. Tady tenhle je samozřejmě jednodušší, takže možná zkusíme ještě nějaký další potom. Tak, ono to dělá pro děti, že ano. Takže teď bude myslím animace, jestli se napletu. To se velice kvalitní zvukové efekty. Dostal jsem bronz, juhu, můžu, mohl bych udělat teoreticky ty dál, no, to dělal nebudeme, to je moc. Tak, jdeme se do kuchyně. Tady v kuchyně jsou většinou ty nejzajímavější hry, ale tenhle ten díl je takový trošku nepovedený. Vím, že tam většinou jsou klony takových těch starých typických arkadových her. Vím, že v té 17 já jsem to neukázal, ale tam byl myslím klon Asteroidu. Vím, že v nějaké verzi je klon Galagy v podstatě, takže většinou to jsou jakoby v podstatě vyloženě klony těchto arkadových her. Tady myslím jsou tyhle ty, to je takový ten jakoby Tetris skoro. Já to nebudu moc dlouho hrát, jenom tak můžu to posouvat evidentně. Já to nebudu hrát jenom dlouho, jenom vám chci ukázat, jak se to, že to samozřejmě funguje tak, jak to většinou funguje. Tak. Jenom čistě z toho, abych vám ukázal, co všechno tahle ta hra umí. Tak to umí i tohleto. Třeba. Jo, teď můžu tady sundat. Dobré, budeme to nějak prodlužovat, samozřejmě. Tam tady jsou ty kaňky, to je celkem zajímavá hra, podle mě. Ale vsadím se, že to taky někde už existuje. Jo, jasně, vyplnit 30. Jo, já jsem tady ten kolečko, ne ten, ta kaňka, a musím, jestli se nepletu. Ne, jak to jo, tady. Tak, a ta kaňka mi to nesmí zrušit, jo? Takže jak mě z toho dopěl ta kaňka, tak přijdu o body. Jo, a teď už jsou dvě kaňky dokonce. Jak jsem to udělal? Aha, já jsem udělal. Tak jsem přišel o první život. Sice jsem se zbavil ta kaňky. A musím být opravdu na tom? Že mi to nejde. Aha, musím zmačknout mezerník, jasně. Tak, a musíme to zaplnit a nesmí nám to přerušit ta kaňka, protože to se stalo i předtím, že ano.
tady zase dvě, zkusíme toho co nejvíc. Ne! Sakra! A mi to přerušila ta svině jedna velká. Tak zkusíme to aspoň takhle. Pojď, yes, dobře. Špatný, no smůl. Tak máme tady obrázek, krásný, že ano. Tak, dobré, to byly kaňky, potom tady ty ksichty jsou taky vtipné celkem. V podstatě tak, a musíme to potom zase poskládat, jo, takže modrý, takovýhle nos, takového oči, anténa, takovéhle, jo, jasně, dobré. Takže musí být modrý, ano. Nos, tenhle, oči, tyhle. Anténa, jo, uši, měl tyhle. Měl tyhle zuby, jo, zlato, no super. Tak, v podstatě, dobré, já už to nechci mít. Tak a potom tady jsou ještě v laboratoři další dvě hry. Jestli mi to teda najede. Tak, tady máme Flappyho a plošinky, já vám ukážu ty plošinky, ty jsou celkem sranda. V podstatě můžeme tady jít, tak a musíme se dostat na druhou stranu. Můžeme několika způsoby, nejjednodušší je tenhle ten. Dostaneme se do další úrovně a já se chci dostat aspoň do jedné úrovně, která už taková trošku těžší, protože vím, že... Ups, teď se mi to seklo. Jo, počkat, jak se to dělá? Jo, jasně, to je jednoduché. Tak, samozřejmě. Já teď projdu pár úrovní, jenom abych vám ukázal tu jednu věc, kterou jsem chtěl. Nevím, jestli to budu potřebovat. Jo, teď už to tady je. Nebo není. Jo, teď už to vypadá, že už... Jo. Myslím si, že můžu udělat tohle, ano, samozřejmě, ovládat tuhle tu plošinku. Tak se zase přehodíme na sebe. A jednoduše přejdeme sem. Myslím, že se to dalo jinak udělat, ale tohle jsem vám chtěl kamarovat. Ano, tady je to nezbytné, protože musíme sem. Vždycky se to v podstatě ovládá jenom vždycky nakonec, to může dojet, že ano, nemůže se zastavit uprostřed. Je celkem zajímavá hra, ne, hrajeme za tuhle tu mrkev, nebo co to je, co je taky vtipné. Taky jsem vám to chtěl ukázat. Tady je Flappy, který je taky docela vtipný a já ho nemám moc rád, protože mi někdy nešel. Možná už to teď bude jiný, jo. Tak, teď musíme se zbavit tady toho Parfanta. Ještě kousek, no, pojď. Yes! Tak, zamačkli jsme ho, ne, sakra. Já to teď budu potřebovat, jestli se nepletu, no. Tak. Ne! Jo. Musíme se dostat do konce, samozřejmě. Já už jsem, to jsem jako úplně prohrál. Jo, to je super, no. Proto tuhle tu hru jsem nikdy neměl rád. Hop! Tak, mám tě ty parchanté jeden. To bylo na časování. A na šestý nemůže nahoru, asi. Uf. Uhni ty jeden. Já nevím ani, co to je. Sakra. Teď to tady nebude nic fajn, protože... Já teď uvolním a oni se budou... Já jsem to na ně měl zhodit, já idiot. Že? No, tak to jsem teda. Aha, je. Dobrá, ještě jednou to zkusíme. No, tak tohle to je Flappy, prosím. Jo. Já vím, že teď se mi budete smát, že jak jsem to mohl hledat, že to je tak jednoduché. No, to není to tak jednoduché. Dobré, já myslím, že jsem vám tuhle tu hru ukázal dostatečně. Pro tohleto video by to teda bylo úplně všechno. Já vám teda děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, tak mi samozřejmě to dejte vědět. A tedy jménem 3TG, zdarec.